Minulý pátek se některé z učeben Tachovského gymnázia proměnily spíš ve zkušebny a v nich zdejší studenti prověřovali v duchu hesla Škola hrou znalosti sedmáků, kteří se připravovali na přijímací zkoušky do prvního ročníku zdejšího šestiletého gymnázia. V podstatě sem přijdou naši budoucí studenti nebo zájemci o studium a my tady provedeme jednak gymnáziem a jednak si mohou zasoutěžit. S těmito slovy se nás ujala profesorka Renáta Koupková, která nás pak provedla jednotlivými stanovišti v učebnách chemie, fyziky, biologie, dějepisu či estetiky. Takže ten program je pestrý, projdou si gymnázium, seznámí se vlastně se svými budoucími spolužáky. Díky tomu, že to organizují studenti, tak oni vidí po těch 5-6 letech, k čemu tady dospějí. Vystupování, příprava vlastně těch věcí, šikovnost, to všechno se tady mají šanci naučit. V první učebně, do které jsme nahlédli, v učebně chemie, právě probíhal jeden z připravených pokusů. Sedmáci ještě chemii neznají, takže tam jim ukazujeme různé zábavné pokusy, aby věděli, co ta chemie obnáší. Jak na svůj soutěžní den pro sedmáky vzpomínají dnes už studenti Tachovského gymnázia? Pamatuju si ten den velice dobře, ale já už byla vlastně rozhodnutá, že na gympl půjdu, ale bavilo mě to tady, takže jsem se rozhodla, že určitě půjdu. Jako sedmák, když jsem sem poprvé přišla na gymnázium, tak to pro mě byla velká zkušenost, protože jsem se dozvěděla spoustu věcí, jak to tady chodí, jak je tu milé a příjemné prostředí a jak jsou milí žáci. Svůj názor na zmiňovanou akci dodala i profesorka Koupková. Jestli můžu, tak zpětnou vazbu já mám potom od našich studentů, kteří mi potvrdili, že ten soutěžní den, ty, kteří ho absolvovali, takže to byla pro ně jakoby taková ta poslední kapka v tom rozhodnutí, že sem opravdu šli. A se stejným názorem na letošní den pro sedmáky jsme se setkali u jedné z budoucích gymnazistek, které budeme držet palce, aby jí to vyšlo, Elišky Bubnové. Mě teda přineslo to, že u definitivní rozhodnutí v tom, že tady chci být, chci se sem za každou cenu dostat a moc se na to těším. Není ale příliš brzy pro 13-leté děti rozhodovat se o své budoucnosti? Oni mají možnost po 2 letech, kdy se tady doplní školní docházku a zjistí, že nejsou tak úplně studijní typy, tak oni mohou odejít na nějakou odbornou školu. Ze zkušenosti učitelů ale vyplývá, že se v tomto věku student lépe přizpůsobí tempu výuky a může snadněji pokračovat dál, což nám svými slovy potvrdila i studentka Adéla Vávrová. Nejdřív jsem myslela, že po 2 letech odejdu, ale teď jsem se rozhodla, že zůstanu, protože mě to tady velice baví. A přijdou mi i předměty velice zajímavé.